Ahoj všichni, všechny vás moc zdravím. Jak asi víte, vrátil jsem se z Afriky. Jsem už zpátky a kromě velmi zajímavých a intenzivních zážitků jsem si přivezl taky skvělou muziku a spoustu nového materiálu. A o oboje bych se s váma moc rád podělil na nadcházejícím workshopu na lovecký rytmus Sogoincun z Mali, na kterým jsme v Mali pracovali a ze kterého jste právě slyšeli malou ukázku. Workshop se bude konat 9. a 10. dubna v DDM Praha 4, tak jako vždycky. Takže vás moc všechny zvu a doražte, zahrajem a pokecáme. Těším se na vás.